Takže už se ozývám u nového videa. Nebudu vám zdržovat a můžeme se na to vrhnout. Mám tady teda 6 modelů. Tyhle ty, jak vidíte, tuhle fáby. A tady ty tři, ty jsem získal v jednom a tady ty spodní jsou zase. Byl to takový balíček, který jsem koupil za 150 korun. A tady ty všechny 6, když nám mi stálo 300 korun, byly po třech. Tak mám to tady Lego vyrovnané, takže se můžeme podívat na první model. Jsou to opravdu ty nejmenší autíčka, je to 1:72. Se můžete podívat. Nehody. To máte pohotovostní vozidlo nehody, je to jedničková Fabie. Tak to tady přečtu, počkejte. Páže 1:4. Takže to je takový okačkama. Tak tady máme druhý model. Jak vidíte, když jsem si teda jistý, co to je to DP nějaký. Asi nějaký bezpečnostní vozidlo prostě. Jo. Má to tady houko do prdele. Má to tady houkačku. Já to nemám předělaný, ale to je jedno. Má to tady houkačku. To oranžová, to teda 120, takže to můžu taky dát sem. Tak a třetí model, který je možná nejlepší. Se na něj můžete podívat. Je to trojková oktávka, klasická v sedanu. Mám prostě napsaný Škoda Octavia. Takže to je prostě klasika. Tak a tohle to byl celý balíček za 150 korun. A tady mám takovou jedničkovou ABBA. Je to teda nějaká ambulance Rescue, tady to máte napsaný. Rescue, to přečtěte. To teda asi nějaký pražský číslo a vypadá, že to je nějak, tady má to ještě houkačku ABBA Sport. Je to teda jedničková oktávka. Pak další model, který mi vlastně vypadne, protože se mi hodně kejve. Je tady taková Škoda Citygoučko, prostě klasický Citygoučko v pěti dvířku. Taková stříbrná barva, musí se spát vzadu. To je jakoby pěkný. Tak a posledním modelem, to se mi trošku jakoby rozpadává. Ty 1:80 bylo fakt nekupujte. Lepší jsou 1:43. No a to byl ta poslední. To je 1:82 se 120. A vypadá, že to vůbec nevím, co to je. To je nějaký jo, taxik, tady vidíte. Taxi. Takže to v taxiku. 120, to teda nevím, jestli bylo dobrá v taxiku. Teraz vidíte 120L. Tohle to bylo pro tohle video vše. Takže já už nemám co víc natočit, protože prostě mám jich jenom 6. Takže já se sám loučím. Uvidíme se, co budu dělat, čus.